konkurenční styl prostě nestačí na 6 kol, správně ne, maximum. Přesně. Tak jako ona Lucka tam chtěla Vole, natáčím, ty jsi kokot, vole. To je opravdu, to je opravdu, ty vole. To je materiál tohle, ty vole, opravdu jako. Dostal jsem chuť na rychlý jmenary, stál se nejblíž. To brazilský je o kontrolování svých impulzů, si myslím, jako měl bys na to. Dramatika volný. Much energy. Friend. Co máš tam nějaký moje highlights? Samý prohry jenom. Já jsem tě dneska neviděl vyhrát vlastně. Já jsem dneska nic nedával, vlastně jsem trpěl jen. Fakt? Ne. Mě si dával v tom drillech, vole. Jsme nešli, ne? Jo, to. Jsi chtěl být nějaký drtivý finish, pak jim dojde baterka, vole. Oh shit. Oh shit. Bad transition. He's dead. Mohl nějakou sekci na tom YouTube, ty vole. Dobrý? Ne, ten zvučný dělal já.